barev má ptáček, červen zpěvový je ptáček, červenec je léto u vody, srpen právě nové příhody, září škola volá zas, říjen podzimní je čas, listopad spí zahrádka, prosinec je pohádka. Auto jede tu, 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 dávej pozor na cestu. Je-li řidič nešika, tak tě bláten postříká. Je-li řidič nešika, boule bude veliká. Auto jede tu, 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 mámo, táto už je tu. Táta mává, máma mává, auto jede sláva, sláva. Lezl ježek, lezl v lese, náklep ani neunesl. Do listí se zahrabal, stočil se a spal a spal. Zlatíčka myšku, pochlupatým šíšku, dohladí kočku, pes za kočičku. Na strom psa za skvíště pohladí hup a pejska z kapely. Aby čeda to nič není, kdo by čeji kruči bál. Já vás vezmu do učení, aby čede a tak dál. Písně nechce složí slova, svět se složí celý svět, ten, kdo umí, aby